si dělá jenom ze mě srandu. Proč? No asi jsem o půlnoci v lese. Proč? Ani nevím, jak jsem se sem dostal. Kdybych se sem nedostal, tak bych nebyl tady. Proč jsem do toho šel? Protože jsem blázen, ale vidím se sebou jako dostanu do dolů. Musím tam, nebudu špatný nápad. Hele, já tam jdu stejnak, ať mi je to jedno, protože jsem jenom sám. Hele, tady za mnou je nějaká paní a má docela ošklivý obličej. Some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, woman, the way they talk, hold on, wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. A ještě k tomu ten úsměv. Fuj, fuj, fuj. Ten je horší než si. Hele, ale už za mnou není tak. Je to hnusný. Hele, ale proč? Proč jak je to jenom nevíte? Určitě